Dobrý den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vám nejprve vysvětlil, jak jsem se ocitl v tomto křesle, na této židli. Nechci vám dnes tady povídat nějaké své vzpomínky, vyprávět vlastní příběhy. Já mám tu čest a pokládám to za štěstí, a nejen za štěstí, ale i za vyznamenání. Mám tu čest hovořit s mužem, který ovlivnil nejen moje dětství, moji výchovu, ale ovlivnil výchovu a velmi pozitivně možná statisíců chlapců a vůbec dětí u nás. Je to pan Jaroslav Foglar. Dobrý den. Dobrý den. Pane Foglare, já vás vítám. Děkuji. A jsem velmi rád, že s vámi mohu opět hovořit. My jsme spolu mnohokrát hovořili už u nás v divadle, ale já zjišťuji, že pořád mám na co se vyptávat a dychtivě vám naslouchám a věřím, že nejsem sám. Dneska se chci nejprve zeptat, jak vy jste vůbec začal spolupracovat se skautem, kdy jste se dostal ke skautům? No tak to jsem chodil asi do, tenkrát to byla asi 6. nebo 7. třída, dneska, tenkrát to byla Měšťanka, dneska je to národní škola nebo jaká. No a tam si nějaký chlapec, Mírek Štiblink, si tam přines chleba s marmeládou, který byl zabalený do novin, kde byla hlídka junáctví. Tam v té hlídce bylo psáno, vy hoši, kteří chcete se dostat ještě do Anglie na jamboree skautské, tak se přihlašte na Staré Rychtě a tam se dozvíte další věci. No. My jsme se tam rozběhli v domnění bláznivý kluci, že to bude zadarmo, že se tam teda prostě do Anglie dostaneme zadarmo. Ani ne ten skauting, jako ta Anglie nás táhli. No a když jsme tam přišli, tak se nám ty lidi, tam ty vedoucí, co tam byli, se nám prostě vysmáli tak diskrétně. A hnedka viděli, jsme chytráci, kteří prostě chtějí se dostat zadarmo do Anglie, tak nás poučili, že musíme být napřed skauty. To je jedna věc. A druhá věc je, že by si to rodiče museli zaplatit, což se u nás asi nestane, protože na to naši rodiče asi nebudou mít. Vydat tedy jak novinový papír, svačina, ovlivnili váš další život. To by se u igelitového pytlíku nestalo. Co vás vlastně na skautingu fascinovalo? Čím vás okouzlil? Mě okouzlil prakticky takový obrázek, který jsem viděl v jednom skautském časopise, který měl nějaký starší chlapec taky ve škole. Tam leželo asi 5 nebo 6 chlapců u táborového ohně. Byla tma, byla to pérovka taková a ty chlapci si tam vyprávěli, nebo tak ležérně si tam zpívali a mně se to strašně líbilo. A já jsem měl takovou touhu u takového táboráku někdy prostě si sednout nebo lehnout a tam to prostě zažít. No. Takže určitá romantika, určitá tajemnost, ano. Touha po dobrodružství. A jaké vlastně bylo vaše první dobrodružství ve skautském oddíle? No, tak to bylo takový čítankový příběh jeden. Šli jsme do Prokopského údolí na celodenní výpravu. Ten můj kolega, ten Mirek Štiblink, ten se ztratil, ten nepřišel, ten mě zradil, tak jsem tam šel sám s těmi skauty. A tam zrovna natáčeli takový kovbojský film, který tehdy byl v módě, takové červené eso nebo bíčí oko, tak se to jmenovalo. A tam nějaký kovboj, teda byl to samozřejmě kinoherec, který byl převlečený za kovboje, ten měl šplhat z takové vysoké skály po lanu a měl přitom vystřelit. Nevím, jestli lezl nahoru nebo dolů, ale zkrátka on se té rány se asi zděsil, lekl se a spadnul z ty skály dolů na takovou skalnatou cestu, kde se prakticky skoro zabil. No. A já byl první člověk, který při hře na plíženou, který jsem vůbec nerozuměl, tak při té hře na tu plíženou jsem tam toho člověka našel. Tak jsem vzbudil hnedka poplach velikej, hnedka ty vedoucí přiběhli s lékárničkama, udělali se prostě nosítka ze skautských tyčí, pak jsme toho člověka naložili prostě, zastavili jsme vlak, který tam projížděl, tam byla trať, osobní vlak jsme zastavili, a toho člověka jsme naložili do služebního vagonu a ten ho odnes do Prahy. Tenkrát nebylo ještě, aby tam byla záchranka, to tenkrát neexistovalo ještě. Tak záchranky trošku, nebyly. Trošku až děsivá příhoda, no, ale vy, ač chlapec, jste se zachoval jako zkušený dospělý muž, to gratulujeme. No, já jsem poprvně hnedka věděl, co mám dělat, že jsem zbudil paniku prostě tam nahoře a přiběhli lidi a tak dále. Ano.
A pane Foglare, byl jste jako nováček pověřen třeba nějakým úkolem v oddíle? Jo, byli jsme oba nováčci a oba jsme byli pověřeni takovou kšeftovnickou záležitostí. Tenkrát se vydávali skautské lozy. A takový jeden los byl za korunu a ten oddíl z toho dostával 20 haléřů odměny jako provize takový. No. A ten vedoucí nám řekl, no tak lišácky, tak vy jste tady nováčci, vy jste se o nic ještě nezasloužili, o tu pokladnu naši, tak vy těch lozů dostanete každý 20. Každý ostatní dostal 10, ale my 20. No. My měli hlavu ve smutku, ale nakonec jsem přišel na válečný plán a řekl jsem, že to budeme prodávat po barákách, že budeme chodit dům od domu a že přece něco prodáme. No. Ten plán se osvědčil. A my jsme prodali ne těch 20 lozů, my jsme prodali asi 150. Aha. To byla úplná senzace, ty lidi v tom oddíle se na nás koukali jako na zázračníky, no ale my jsme dělali, že je to samozřejmě u nás, jo, takhle no. Takže kdybyste se pak později nevěnoval dráze vychovatele mládeže a spisovatele, tak jste možná byl dneska tak bohatým businessmanem. Tak bych prodával třídní loterii nebo takovýho něco, no. Pane Foglare, mělo to třeba i nějaké negativní důsledky prodej losu? No, mělo to velice negativní účinky, protože já jsem se přitom nastydnul, dostal jsem nějaký zápal plic nebo průdušky, nebo co to bylo, a maminka mi to zatrhla a už jsem k těm skautům víc nesměl. Já jsem tam odevzal ty peníze ještě za ty lozy a víc jsem se tam nesměl ukázat. Ale váš život je se skautingem spojený, tak když jste se vrátil zase ke skautům? Asi za 3 roky nebo za 4 roky můj brácha založil takový skautský, old skautský klub, jmenovali se Jestřáby a nosili na rukávech takový odznáčky, taková sůva tam se dělá na větvi. Oni říkali, no my nejsme ani sokolové, ani orly, ale tak si budeme říkat Jestřáby, on to nikdo nepozná. No, tak si říkali Jestřáby a já jsem k ním přistoupil, protože můj brácha mě tam taky naverboval. Tak jsem tam k ním přistoupil prostě, no ale ono se mi tam nelíbilo, tak jsem přistoupil do 34. oddílu, který vedl nějaký pan učitel Karel Kalivoda a ten mě řekl takovou památnou větu. Tak když jsi přišel od těch Jestřábů, tak my ti budeme říkat Jestřábe. No, a od té doby jsem Jestřáb, prostě, ať se mi to líbí nebo ne, tak to není ono. Já bych byl svý pro něco takového mírnějšího, jako ta pídělka jablečná. Pídělka jablečná, ale píšťalka jablečná taky možná pro hlídače v sadu by nebylo taky špatné označení, pane Foglare. Ale jsou, já jsem pro tu přezdívku Jestřáb, protože to je s vámi spojeno. Každý se vás, když jsem třeba na zájezdě, vědí diváci, že se známe, každý se na vás ptá, každý užívá tu vaši přezdívku. No. Je všeobecně známa. Pane Foglare, hlavně, že vy nejste útočný, ale že jste velmi solidní a mírný člověk. Možná teďka vás překvapím, ale překvapím vás, doufám, příjemně. Televize přichystala do dnešního pořadu ukázku ze seriálu Záhady hlavolamu, tedy slavného seriálu, který byl natočen ještě podle slavnější vaší knihy stejnojmenné. Tak vypravíme se na chvíli do Stína Delt. Jedna z výprav za dobrodružstvím zavedla rychlé šípy do starobílé části města, které se od nepaměti říká Stínadla. Kluci z této čtvrti, Vontové, byli nepřátelští, uzavření a vždycky velmi neradi viděli, když k ním zabloudil někdo cizí. Proto byla každá výprava do Stínadel nebezpečná. A přece se rychlé šípy do Stínadel odvážily. Lákala je tam nejen zvědavost spatřit konečně tajemnou městskou čtvrť na vlastní oči, ale i touha dozvědět se něco bližšího o záhadném ježku v kleci. Rychlé šípy chtěli vědět, co to ježek v kleci vlastně je a proč má pro Vonty tak neobyčejnou cenu. Jakmile rychlé šípy vkročili do Stínadel, ocitli se v jiném světě. Z toho, co viděli a zaslechli, usoudili, že se zde schyluje k událostem pro Vonty velmi důležitým. Avšak našli tu něco, co ještě více podnítilo jejich zvědavost. Inzerát, ve kterém kdo si neznámý nabízí za ježka v kleci dokonce motorku. V
Při každém kroku po stínadelské dlažbě rychlé šípy cítili, že jsou pozorováni. Nakonec se museli dát na útěk před skupinou vontů, kteří v nich poznali vetřelce. Chlapci našli útočiště ve starém dvoře. Ale i ten se pro ně stal v zápětí vězením. No, hezky by se to dívalo. Někde si to musím sehnat celý. Ale dneska musíme využít především toho, že vás tady máme, pane Foglare. Vaše skautské počátky a začátky jsme probrali. Ale ono to nejde pořád být u táborového ohně, hrát si v lese, i když je to nádherný. Vy jste se musel taky něčím živit. Co jste, pane Foglare, dělal v mládí, v občanském životě? No tak já jsem vstoupil do informační kanceláře, kam mě dohodila nějaká paní Klára Munková a já jsem tam byl jako za praktikanta kancelářského a on ten pan ředitel, který se jmenoval Ullmann, si taky při té informační kanceláře založil svoji detektivní kancelář ještě a tam jsem právě prožil jeden příběh, který mu jsem dal pak název Můj první případ. A vy jste byl jako detektiv? Já jsem byl praktikant, já jsem byl asi 18 nebo 19 letý chlapec, no, ale oni si mě pozvali na pomoc. Aha, a můžete nám to vyprávět? To jste byl v roli Šimanského přímo. No tak tam byl ten pan ředitel Ullmann, měl takovou svoji zvláštní ředitelskou místnost, která byla vypolstrovaná, že ani slovíčko nevyšlo prostě ven. Tam mu přišla nějaká paní ve smutku, byla krajně rozrušená a vyprávěla mu tam různé věci, které jsme se dozvěděli až během, když pak odešla. Tak ten pan Růžička vyšel ven a vyprávěl nám to, že ta paní prožívá vždycky jednou týdně veliké hrůzné okamžiky, že vždycky někdo klepe na dveře, že bere za kliku a když otevře, tam je taková bílá postava za těma dveřma a že neví si s tím rady, protože se to opakuje týden co týden prostě. No. A takže ta paní jako dostala ten nápad, že půjde k nám do té naší kanceláře, kde požádá o nějakou pomoc. No, a tu pomoc jste jí poskytli? A tu pomoc jsme jí poskytli tím způsobem, že jsme se tam vypravili s tím panem Růžičkou. To byl co na pátek taky, kdy se to vždycky odehrávalo. Tam jsme vyběhli po schodech, které byly osvětlené takovými plynovými hořáčky jenom. Tak jsme vyběhli nahoře k těm požárním, vlastně protipožárním dveřím u budy, tam jsme se skovali. Měl jste strach? Já jsem měl strach, i když jsem měl ten boxer v ruce, že jo. To vás vyzbrojili takhle? To mě vyzbrojili, ten pán měl revolver. Přímo? Šéf měl revolver? Šéf, ten pán Vůdička měl revák, jak hrom veliký. Snad se tenkrát ani ještě menší nedělal, já nevím, no. Ale já, mě dali ten boxer, to je takový náprstník, který když ho navlíknete na ruku a dáte s ním někomu ránu do spánku, tak může jít rovnou na Volšany. To je hrůzostrašný. Takže tam jste číhali, tak to vyzbrojili. Číhali, u ty půdy jsme číhali, co se bude dít. Dole domovník zhasnul světlo a my jsme se odsli ve tmě a jenom obrysy oken z protějších domů nám tam mírně osvětlovali ten interiér takovej. No a v tom jsme tak slyšeli takové šoulavé kroky, takové šátravé, jako když je někdo oblečený do bačkor, když je prostě obutej do bačkor. A to už pan Růžička už čul, že se něco děje, tak utíkal dolů po schodech, tam se schýbnul uprostřed, aby nebyl vidět ten obrys jeho z toho okna, které vedl do dvora. Tam se schýbnul a pak už jsem, a pak šla událost za událostem. Najednou prostě se dole ozval křik, rámu, tam upadla nějaká hůl, to se nepravděle viděli, že to nebyla hůl, že to byl smeták. A ten smeták si navlíkal nějaký muž, jak hrom byl, a on si ho navlíkal prostě na hlavu a tím se zvyšoval od si hlavy, že byl větší než normální člověk. A dělal to strašidlo. No a teď my jsme ho zmohli samozřejmě za chvilku, protože jsme byli na něj dva, nebyli jsme žádný padavkové, tak prostě
on začal prostě úpěnlivě prosit o smilování, říkal, že rodina o tom neví, co ho to napadlo, ale že má takovýhle důvod. On má dceru, která se má vdávat a nemá být. A on si usmyslel blázen, že tuhle tu starou paní, že ji vystraší a že ji z toho bytu vystrnadí, aby dala výpověď, aby získali byt pro tu jejich dceru. No, my jsme mu to slíbili, že to někomu neřekneme, ale samozřejmě tam u toho ředitele jsme to říct museli, ten výsledek naší akce. No, případ jste vyřešili. No, případ jsme vyřešili. No, kdybych byl Indián, pane Foglare, řeknu uf, uf, uf. Trochu jsem se bál a byl jsem rád, že tady mám vedle sebe bývalého zaměstnance detektivní kanceláře. Vy jste tedy směle mohl psát i detektivky, ale já myslím, že je dobře, že jste se věnoval literatuře takhle, pro mládež. No, no, no. Nakonec tyhle ty příhody jistě jste tam všechny stvárně, vždyť já si vzpomínám, i v seriálu Rychlý šípek bylo nějaké strašidlo se smetákem a tak podobně. Vy jste měl nejen a máte krásný vypravěcký talent, vy máte i velký smysl pro humor. I v tom seriálu o Rychlých šípech právě se dá na každé stránce vystopovat. Vždyť i mě jste vlastně učil svým způsobem humoru. A víte, že i tady je důkaz. Ve svých knížkách píšete většinou o chlapcích. A co děvčata? No tak děvčata se mi nevejdou tak do formátu, protože já jsem vyloženě jako klukovský spisovatel. To je tak, jako byste od Jiráska chtěli, aby napsal detektivku, víte, tak já dívčí námět nemůžu tam uplatnit. Ne. Já mám ryze témata, ryze klukovského žánru, no. A oni mi to vyčítají lidi a ty holky, ale přitom píšou a říkají, my bychom byli rádi klukama, víte. A říká, no tak, jak to ten pán Bůh zařídil, tak to holty je, no. Ale fakt je, že některé dívky se ve vašich knížkách a seriálech objevovaly. Haha Bimby přeci. Haha Bimby, no, no, no. Pravá ruka Podkovi. Pravá ruka Podkovi, ano, ano, já vím o tom. No, pane Foglare, než jsem se naučil číst, už nebyly vaše knížky k sehnání. V roce 68, než jsem se rozhodl nákupu, už zase zmizely z pultu. Myslíte, že zase přijde doba, kdy vaše knížky nebudou opět vycházet? No já se obávám, že ta doba jako nebude teď, zatím vlastně neobávám. Naopak. Jste nadšený. Já se těším, že to nebude. No. Já taky. A kdyby to mělo být, tak se mi to nedočkám, protože při mých 84 letech, který mi teď budou za chviličku v červenci, 6. července, to si někam napište, abyste mě mohli případně gratulovat. Není to hnutí, ale... Pane Foglare, dáte si cukřík? No cukřík si dám. Dáte, že no. Mám rád sladké věci, ale ne moc. Akorát tak, akorát ten pytlíček, no. Dobře, nesmějte se, když starý pán se zlobí tady. No, no prosím, vidíte. No. No, vidíte. No, jak jsem se strefil. No, vidíte. A já znám prezidenta, ten to sypal vždycky vedle a byl mladší. Tady sebou, vlastně já sebou skladil, nosím piano, ale protože vím, že tady máte piano, tak jsem si vzal sebou harmoniku. Máte? Mám harmoniku sebou, to jsem dostal k Ježíšku, božíte. To je taková krásná harmonika, tady je napsáno Made in China. To je zajímavý, co se dneska nedováží ze Španělska, víte? No. A to jste jen tak vzal, nebo zahrajete nám? No zahraju, to jste úžasný. Jsem se to učil 3 leta, prosím vás. Píseň nebude, protože mi teče z nosu, tak si musím utřít nos. Pane Foglare, ale máte neuvěřitelný úspěch. Můžete, že jo? No. A mě by zajímalo, umíte na to vlastně ještě nějakou jinou? To jsem hrál minule, víte? Mě by zajímalo.
přitom by se to rozplakali. Pane Foglare, já vám ještě znovu děkuju za tu hru na harmoniku v divadle Jiřího Grossmana. Je to o co cennější, že to nebyl žádný playback, jak teď v televizi už léta bývá zvykem. My jsme hovořili o vaší práci nebo i zábavě ve skautu, o vaší detektivní činnosti. Šel jste potom na konzervatoř? Nebo čemu jste se věnoval? Na konzervatoř jsem nešel, protože jsem neznal noty. Ano. Oni to jako poznali. Ano, a tak čemu jste se věnoval? Teda já jsem vstoupil jako kancelářský úředník v firmě Oskar Stein a tam jsem dělal takové účetnické práce. Tam jste byl hodně let? Tam jsem byl 13 roků. Takže to vás živilo? To mě živilo. Ale přitom jste pracoval jako už skautský vedoucí? Skautský vedoucí, ano. To zabralo hodně času? Zabralo, no, to mě bylo, to trvalo takovej 30-40 hodin týdně. No a právě to jsem chtěl na vás vyloudit, tenhle hodinový výčet, protože byl jste zdatný mladý muž. Navíc viděl jsem vaše fotografie z mládí, jedna taková, na tu vzpomínám, to by si nezadal s reklamními fotografiemi hollywoodských herců. Co děvčata? No, tak to byla ta Růženka Jindřišsková, nebo jak se jmenovala. Takže velká láska. Velká láska to byla, trvala skoro 5 let. A přitom, jak bych to řekl, my jsme ze začátku jsme o sobě ani jako nevěděli. Jak jste se setkali? No, v tom úřadě jsme byli v jedné místnosti. Aha. Ona seděla u takové kartotékové skříně. Já jsem tam smolil nějaké účty. No a teď přišlo konečně takový, přišlo jaro najednou a nahoře hrál rádio nějakého Mozarta. Já jsem se koukal na tu dívku, tak z profilu líbila se mi a mě to napadlo. A ta hudba? A ta hudba k tomu, tak mi napadlo, že bych jsem si mohl něco začít. No. Výzva nezůstala bez odezvy prostě a po etapách jsme se tak smířovali, pak jsme chodili spolu na Petřín. Bylo to strašně hezký. A neodnášel to oddíl práce? No, trochu to odnášel oddíl. Já jsem se to dovedl vždycky tak zařídit, že prostě jsem stačil oboje, i když to bylo někdy velice obtížně zařídit. A tolerovala vaši práci u skautu Růženka? Tolerovala, jo, to tolerovala, ale přitom jak si naznačovala, jaký by to bylo hezký, kdyby jsme šli spolu taky někdy sami v neděli ven. Jsem řekl, no, holka zlatá, v neděli nemůžu, protože jsem zaměstnaný jako vedoucí oddílu. Tak jenom někdy mimořádně, nebo jsme chodili spolu, třeba když byly nějaké svátky, takový svátek svatýho Josefa nebo co, no, tak bylo volno, když se to svítilo všechno, tak jsme to využili. Tak jsme šli spolu a nešel jsem s oddílem, protože ten oddíl si byl se svými rodičemi zase někdy venku. Ano. Pane Foglare, a nakonec Růženka opustila vás nebo vy Růženku? Bohužel já jsem opustil tu Růženku, bohužel to dost tak zrádně, no ale teda nemuselo to být, ale no byly různé okolnosti, které je těžko, abych tady ventiloval. Ne, prostě to ani nechceme, jistě to bylo trošku bylo to, smutné. Bylo to smutné, prostě nemělo se to stát. No. Ale mám-li říct, možná to velmi zase bylo štěstí pro chlapce, pro děvčata, vůbec pro mládež Československu, protože jste mohl se věnovat naplno práci ve skautingu a hlavně spisovatelské dráze. Je to pravda, protože kdybych byl založil vlastní rodinu, tak bych byl nikdy nenapsal těch 22 knížek nebo kolik, nikdy bych neudělal ty rychlé šípy, nikdy bych neudělal ty čtenářské kluby, který bylo nakonec 24 600 asi, těch čtenářských klubů, to by všechno nebylo, kdybych prostě žil normálním občanským prostě životem. Protože aby vaše knížky tak chytly, vy jste to všechno musel já vlastně to prožít. Musel prožít, ano. Jaký byl váš první tábor skautský, kde jste byl jako vedoucí? Ovlivnil vás nějak? No, ten mě ovlivnil velice, tam jsem taky začal schánět takové ty prvky, ty knížky Hoší od Bobří řeky, ovšem ještě dost tak jako neumělé, jen jsem tak sbíral ty jednotlivé události. Tam jsem začal dělat tu zelenou příčeru taky, která pak měla stěžejní úlohu v té knížce. Takže Rikitán, ten velký hrdina, to jste byl vy? To jsem si dovolil být já, i když jsem ani zdaleka nedosáhl takových kvalit, jako jsem to přičítal tomu hrdinovi. No nebuďte tak skromný. No.
A jak potom postupovala vaše literární činnost? První kniha, která vyšla? Byl Přístav volá. To bylo oceněno dokonce, myslím, cenou. To bylo oceněno třetinou literární ceny a to byl takový jinotaj. To vlastně byla knížka, která mě inspirovala tím mým rozchodem s tou Růženkou. Já jsem tam tak jako nějaký chlapec jako v té knížce byl a loučil se se svým kamarádem, který se stěhoval někam do Dánska a neměli se už nikdy setkat. A já jsem to převtělil jako na ten příběh, že jsem se já rozdašel s tou Růženkou. No. No a hned to dostalo literární cenu. Dostalo to literární cenu, i když mě pošetili od těch 33 halířů. No. No to bylo asi tím dělením, ne? Pravděpodobně. Cena byla kolik? 10 tisíc korun. No a na tři díly? To byla závratná cena tenkrát, víte, no. 10 tisíc korun. To je dost peněz. To bylo tak jako dneska 100 tisíc asi. Tak nějak, a na co jste peníze věnoval? A koupil jsem za to loď. Loď? Loď. Vy jste byl rybář? Já jsem nebyl rybář, já jsem byl skautský vedoucí, který mu sebrali klubovnu. Aha, a takhle. A potřeboval jsem místnosti pro klubovny. No. Takže a se mnohý sebrali asi 10 oddílům ještě jiným, který, to byly ty skautské domovy. Ty skautské domovy musely být zbourány. A našli jste útočiště na lodi. Já jsem našel nápad takový bláznivý, že jsem koupil takovou vyřazenou nákladní loď. Tu jsem dotáhl do Prahy. Tady jsem ji nechal přestavět na klubovní loď a udělal jsem v ní 10 kluboven. No. No vidíte, zase ten rozchod s Růženkou. Kdybyste se nerozešel, možná jste nekoupil loď, ale nějakou módu. A by byla nekoupil, no, zase na tom vyhráli chlapci z oddílu skautských. No a ještě jsem se chtěl, pane Foglare, zeptat, kdy byly počátky toho vašeho krásného působení v seriálech Rychlých šípů. Jak vzniknul ten Mladý hlasatel? Ten Mladý hlasatel vznikl tím způsobem, že jsem v tom Melantrichu, už jsem byl tak trochu známý tou knížkou Přístav volá, která mi tam vyšla jako první knížka vůbec. Ano. Moje knížka. Už jsme tam tak jako znali a nějaká paní Nováková, to byla jako manželka pana centrálního ředitele, ta na mě držela dost jako v slušným slova smyslu. No a prostě já jsem jim tam dal návrh, aby vydávali nějaký moderní, dětský, klukovský a holičičí časopis. Časopis pro mládež. No. Tak pan centrální ředitel mě vyzval, abych udělal několik takových ukázkových čísel, že se na to prostě podívá. Já jsem udělal ty čísla. A to byl ten Mladý hlasatel? To byl ten Mladý hlasatel. Čili vy jste vymyslel, pardon, že takhle do toho skáču, vy jste vymyslel i ten název? Ne, ne, to si vymysleli oni. Aha. Já jsem vymyslel prostě ten časopis po obsahové stránce a oni tomu dali název původně Malý hlasatel. To byl první ročník, byl Malý hlasatel a druhý ročník už to změnili na Mladý hlasatel, protože to malý bylo trochu dětský, jako ten název byl dětský, tak to změnili na Mladý hlasatel. No. A v kterém roce se dostali Rychlé šípy na stránky Rychlé Mladého hlasatele? Rychlé šípy se dostali asi ve čtvrtém ročníku až. To jsem zrovna potkal pana doktora Fischera na chodbě Melantrichu a ptal jsem se ho, jestli by byl schopen udělat nějaký seriál, kdybych já mu dodal prostě scénář. On řekl, že se pokusí, no tak se pokusil a udělali jsme seriál Černí jezdci řádí. No. Ano, to bylo šťastné setkání, on kreslil pak ty Rychlé šípy. No, no, no. Neodolatelně a nezapomnutelně. Ano, on, asi tři názvy byly podle ty Černí jezdci, pak jsme to překřtili, tam jsme dali nějakou vlastičku, to byla dívka, která jim ten rychlejší pumpek fanděla a udělala jim vlajku, na který byly namalovány tři šípy jenom. A oni si udělali název podle toho Rychlé šípy. Ano, to už je všechno v seriálech, to už jsem četl a jistě to četli i mnozí diváci a hlavně chlapci a děvčata. Já myslím, že to byl šťastný okamžik, ten zrod Rychlých šípů. To byl šťastný okamžik, ano. Vy jste tím ovlivnil spoustu mládeže a krásně a výchovně. Já dodnes na to vzpomínám vždycky, když vidím nějaký nesmyslný akční film na videu. Tu vaši výchovu k čestnosti, svědomitosti, odvaze, ale zároveň i míru milovnosti. Když vidím na videu, jak lítají celé ulice,
do vzduchu, plamenomety, plastické bomby, cena lidského života je tam úplně pošlapána, tak vždycky trochu s hrůzou si říkám, kdy se to zastaví a kdy to dojde i všem rodičům a vychovatelům a kdy zase budou dávány za příklad na prvém místě takové knížky, jaké i vy jste psal především. Pojďme, prosím vás, se podívat, ať si rychle spravím trošku náladu, teď jsem se rozčil zase na kousek záhady Hlavolamu. Dobře. Kdo jste? Co tady hledáte? Tak odpovězte! Nemáme komu! Neznám. To teda litujeme, ale snad se to dá ještě zachránit. Kdo vás sem poslal? Nás nikdo nikam neposílal. Dostali jsme se do hádky s jednou partou a tady na tom dvoře jsme se jim schovali. Do hádky s jednou partou, říkáš, jo? Vy přece vůbec nejste ze Stínadel, proto po vás šli. Máte na vybranou. Buď uděláte, co vám řekneme, anebo zavoláme ty vonty zpátky. Tomu říká, že máme na vybranou. To máš teda o vybírání nějaký divný představy. Co od nás vlastně chceš? Jedinou věc. Dovedeme vás na jedno místo, vy se dostanete dovnitř a přinesete nám všechno, co tam najdete. Jenom aby to nebylo piano, nebo pračka. Žádný blbosti. Stačí slovo? Stejně tomu nerozumím. Proč si pro tu věc nejdete sami, když má pro vonty takový význam? To byste to tu museli znát. Stínadla byly dřív asi jediná čtvrť v celém městě, kde kluci drželi opravdu při sobě. Ale asi tak před 2 lety se stala taková jedna věc. No zkrátka celá vonská organizace se úplně rozpadla. Stínadla to je teď několik skupin a každá bojuje proti všem. Nakonec vznikly 2 opravdu silné skupiny. No a mezi těma se asi rozhodne, kdo bude držet Stínadla v ruce. Losná mažňák. No právě Losná mažňák. A kvůli těm 2 tam pro ty věci posíláme vás. My už jsme to jednou zkusili, ale tady Ryšku mažňákovci zajali. Museli jsme mažňákovi slíbit, že se do zahrady nepokusíme proniknout. No ale na vás se to přece nevztahuje, ne? Tak tamhle to je, za tou zdí. My jsme se tam dostávali jinudy, ale tam teď mají pořád mažňákovci hlídky. No jo, ale to jste nám měli vzít štafle. Bohužel, budete to muset dokázat i bez štaflí. Nás ty vonty klidně zavolej. Přece nemáme křídla. Ještě jedna možnost. Připravte si švihadla. Počkej. Tak vy se tam opravdu dostanete. A to by to připadá divný. Volej, určitě ho budete potřebovat. Ty klíče byly totiž v hrozném stavu, když jsme je našli. Frede, počkej s tím ještě. A jak vám máme věřit? Co když za zdí zavoláte mažňákovce a dáte jim naše klíče? Co to by vás mažňák ještě rád pustil? Vyprovodil by až před dům. No to je přece jednoduchý. Tak si ty klíče přivažte na hodně dlouhý provázek a pevně je držte v ruce. Já vím něco lepšího. Můžete jít. Tak zase rychlé šípy. A pane Foglare, já si uvědomuji, my se vlastně setkáváme ve velmi pro vás významný den. Vy jste dneska převzal ocenění právě za rychlé šípy. Vy jste nejčtenějším autorem pro mládež za rok 91. Ano, byly to ty rychlé šípy, které tam vycházely v sešitech. Vyšel tam 1. až 6. sešit, který vyšel v Olympii. Ano, tak blahopřání.
Děkuju. Pane Foglare, s váma by se dalo hovořit velmi dlouho. Prožil jste krásný, když někdy pohnutý život, práce s mládeží. A vám bude letos 85 let? Bude 85 roku, což se dá snadno vypočítat, že za 15 let mě bude 100 let. Ano, tak přejeme vám pevné zdraví a jestli i já budu mít pevné zdraví, tak bych si zamluvil s vámi v tom vašem výročí 100 letem televizní besedu, kdyby televize vy dovolili. Pane Foglare, já bych mohl hovořit i o smutných vašich letech, třeba v době okupace nebo 50. léta, kdy se vám vůbec nic nevydávalo. Pak přišlo jaro 68, vaše knížky se opět objevily, začaly vycházet. I ten seriál o rychlých šípech se vlastně natočil v roce 68. A opět, tomu by snad nikdo nevěřil, hluboká tma. Opět, jako byste neexistoval, jako byste nic pro mládež neudělal, jako kdybyste nepsal, jako kdyby vás nikdo nečetl. A jedna věc je pozoruhodná. Vy ani v těch těžkých dobách jste nepřestal nikdy vést oddíl. Jak jste to dělal? Teď to nešlo existovat jako skauti. No tak s tím oddílem jsme kličkovali, jak se dalo. Chvilku jsme byli u klubu českých turistů, pak nás tam objevili zase, tak jsme šli do tělovýchovné jednoty Praga. A vy jste mi jednou vyprávěl, že krátkou dobu jste byli i jako pionýři. Krátkou dobu jsme byli v pionýru, protože ty nám dali klubovnu, tak jsme museli být v pionýru. Pak nás tam objevili, že jsme zakuklení skauti, tak nás vyrazili zase od tam, tak jsme pak teprve šli do ty tělovýchovné jednoty Praga, kde jsme byli až vlastně do skonání. Ano, kde jste byli až do toho. Do těch událostí listopadových roku. Kdy vznikl zase znova skauting. Ano, 89. To byla šťastná doba pro většinu národa a také pro vaši činnost. Víte, pane Foglare, kdy my jsme se setkali poprvé po revoluci? To jsme se setkali tam pravděpodobně tam u vás v tom divadle, takže chce tam pronést tu památnou větu, že jsme zahnali z Bratrstvo kočičí pracky do kouta. Ano, to jsem řekl. To se mi líbilo a bylo to velký aplaus. Pane Foglare, ale vás tam přijali diváci. Mě to úplně dojalo, já jsem byl nadšen, že čtenáři nikdy na vás nezapomněli. A vy jste tam pronesl taky památnej projev. Byl krátkej, ale bezvadnej. Pan spisovatel Jaroslav Foglar. Jak to mám zamezit? Chtěl jsem říct, že vám teda především děkuji za potlesk, to je jedna věc. Druhá věc, protože jsem zapomněl. No. A třetí věc je to, nesmějte se. Třetí věc je to, že je dobrý být spíš na prknech divadla, než na prtně.